Hradecký půlmaraton patří s více než 2000 běžci mezi nejvýznamnější masové běhy v České republice. I letos byla návštěvnost obrovská. No, počasí skoro ideální až na ten vítr. A jinak je to asi 12. půlmaraton, jdu po třetí v Hradci. A těším se, no, uvidíme. Zima mě nevadí, takže doufám, že to dopadne. Sice nejsem jakoby pravidelný běžec, ale půlmaraton běhnu vždycky. A jsem z Hradce, takže po třetí. Do toho. Start hradeckého půlmaratonu byl tradičně na Malém náměstí a vytrvalostní běžce neodradilo ani poměrně chladné počasí. Součástí akce je i doprovodný program pro celou rodinu a další běžecké disciplíny. Letos se poprvé běžel i klasický maraton. Na maraton se dneska přihlásilo asi 350 běžců a na půlmaraton a štafety a dvojce, který běží těch 21 km, je asi 1400 běžců. Kategorie byly, jak jsem říkala, dvojce, štafety a potom ještě byli handicapovaní na konci, běželi. Vítězem hlavní běžecké kategorie hradeckého půlmaratonu se stal Jan Kohout z Blanska. No, já jsem s tím časem strašně spokojený, jsem si udělal o 2 minuty osobák, takže jsem spokojený. Projekt Hradecký půlmaraton si klade za cíl přivést nejširší veřejnost ke sportovnímu vyžití nejen formou soutěží a závodů, ale i v podobě rekreačních aktivit.